Opět je tu Flip Line Studios a Muffinky. To znamená, že... Ups. To znamená, že asi víte... Jo, on má papadra. Nová papadra. Kamo, já už jsem hrál snad všechny papadry, jenom ne tadycku. Nevím jako proč, ale prostě je to tak. Proč je všechno růžový? Nebo fialový, nebo takový zvláštní. Joj, aha, ona chce dva. Oni chtějí po každý asi dva. Já jsem ani nemluvil, kámo. Sorry. Já jsem úplnej ichtyl, jako kámo. Ty vota toho chce, ta je nenažraná. Kde je nějaký to? Já doufám, že to je jakoby tady to, jo. Kamu já nevím, já to nechápu. Jaký vlkámo? Jaký vl? Je nějaký vl a plč. Tam nic není prostě. Jo, to je až v tomhle. A chtěla by... Kámo, já to špatně pochopil totiž.
No. No. Jo, takhle, ha. Ty vole, nežer ty tak moc čokolády. Kámo, já jsem fakt matlák, já vím. Jo, a jo, ne, to je dobrý, protože aspoň udělám znovu tady čtu. No, to je možný, já jsem takový pocaskám. To je brazilská pohroma, tyvo. Němci vedou 3-0 na pravo 25. minuty. Ty to pamatuje. Asi všichni, co se koukají na fotbal, ne? Takhle. A už tento asi mohl mít, no. Nevím, ale... Kámo, ona chce čokolády. Bude tlustá, jak... No nic. No. Tam musela čekat, kámo, dlouho. Já se tě hrozně omlouvám, ale prostě já jsem debil, no. No nic, tady to je jedno. Jo, tady jsou minihry, nic. Tady takhle. Teď se easy mini hraje, jenom já prostě jsem i chtěl. Ještě, že jsem nedal play, že jsem si nemyslel, že to je prostě další den. Čokolád prostink. To netuším, co... Kamo, proč je 9 hodin ráno, když je 12.32? Ten... Tam na těch hodinách, já mám to příště nemůžeš si to objednávat trochu rychleji. Co to je? Ale to je let, nebo jak?
Tak další, co? Ne. Tak to je štěstí. Tak, co ona na to chce? Chce... Na tu jednu chce zmrzlifuka, jo? Na jaře zmrzlinu, okej. Okay. Tam tu budou dva, ne, třeba. Kamu, co to vůbec je za věc prapodivnou? No, konečně někdo v drtavě. Ne úplně stoprocentní, ale chce tam třešní a jodovou polevu. No, stejně tam je cukr, jo, ale... Snad se jí to bude líbit, měla by to mít 100%. To je bába hrozná, hnusná. Jak můžu mít špatně tady to, kámo, to je jako nějak... To jako nějak úplně třeba nechápu, ale okej. Proč? Pojď, co je? To vypadá jak nějaký fík, nebo takový něco. Ježiš. Ups. To je černý. Jsem na to úplně zapomněl, já píši švor. No jsem fakt, ale jako... Já na ty papa z hry moc nejsem, já je to čistý. Já kostě tak... No tak... Tam to je černý, reálně. Jakože protože já tady nemám prostě ty zvonky, že jo, tak já jakože nepoznám tyto prostě, no. Nezastekl jste to. Ne. Back. Ty back prostě a nazdar. Ups.
Tokov, jo, aha, to je typa, no, to tady je, to je taky blbej. Nezmizlo to, ne. No, dobrý, no, já fakt nevím, jestli to, to tam nám dáváte postupně, jakoby. Great. Great. To mi asi píšou po každý. A já se vás ptám, když mohli mi to napsat do komentářů. No já vím, ale... Nemá to případně, ani jo, má to vlastně. Co to je, to je fakt nějaký fík. Rattlin, no. Kámo, já jako už nevím, jakým to mám líb dělat. Jo, je to tam. A teď mám už dva, nebo jak? Jasný, takhle. Jo, purcher, aha, už to mám, jo. Yes. Yes. Lobby, lobby. Jo. Tak můžeme i Sarge, Sarge fan. Sour balls. Tyž... Tady, vidíte, tady vpravo nahoře je 9 hodin. Tam na tom nádraží, nebo co to je. Kam? Tomu taky není vidět to očí. To je ten, kámo. No, tam ten, jo, osmoděj, kámo. To je osmoděj. To je osmoděj, kámo. Osmoděj prostě píče. Osmoděj. A tam to byla osmodějka. Teda myslím, že teď mám čas. OK. Great. Nízku dělej. Nemáme na tebe celý den.
No, nunísku, výborně, nunísku. Tomhle chvůte jdeme říkat nunísek, ok? Napište do komentářů hashtag nunísek. Nedal jste mu tam 3. Snad ne. Na jo, to není. Má mu to i já mu to dá nějak špatně určitě. To mu tam něco zapomněl. Stopro. Iwi. To je dvojka. Kam od typu dá nice. Teďka taky kam. Kámo, já jsem fakt blbej. Tam ty těny se mi zdálo, že jsem... Že jsem dal 3 a ty 2, no tak... Kámo, tak fakt nevím už. Ježíš, to je tlusťoch, ty vole. Jo, dobrý, tolik toho chce. Good, já ti dám good. Píš perfekt, ne? Good. To jsou prostě hovno. Tak to už... Počkáme. Nazdar, vole. Nikdo nemá čekání 100, protože... Tomu, kdyby takhle jako... Byl i reálnej svět, tak se asi poserem. A to doslova. Nebo, no, i my a i ty... No, Nunískovi se to líbí celkem. Nunískovi se to líbí. Kamo, good. Tak to mám tu dělat na great. Good. Ty vypadá úplně luxusně. Úplně ne, ale... Je to dost jako pěkný.
Knečety tady, ne? To je jako můj tocor. Nebo čenda, ale prostě říká se mu různě. Jo. Tyhle jste to i celkem líp. A tady to dám excelentně. To se asi nedočkáme. No tak tady vážně je, no. Prosím. Kalhoty nosím. Co mu je? Tak mu hrabe, nebo? Takhle to má vypadat, jo. A jak to mám asi tu dělat? No jako to je 3D, ale... Pizza pačínko. Ježiš, to je tohle. To je můj majster. Jo, vin. Jeden peníz. Já tak myslím, že ty mám strefit do toho, do ty hvězdičky na 100%.